Takže čus lidi, já vás tady vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme Infinity Craft. Je to hra, kde třeba můžu vzít vodu a oheň a přičkejme z toho pára. Když vezmu páru a páru mám mrak, když vezmu mrak a mrak mám dešť, když vezmu dešť a dešť mám duhu, když vezmu rainbow a rainbow mám rainbow. Takže to dáme rain, tak je zase rainbow, nebo cloud, tak je zase rain. Třeba když vezmu tohle a vodu, tak máme sazeničku. Sazeničku plus sazeničku, máme strom plus strom, máme forest plus forest, máme jungle plus jungle, máme forest. A asi už to pochopili. Co už, okej. Takže, vezmeme, zkusíme vzít Dreamon a no. Máme prase, když na to dáme, tak máme zase hovno. Dvě prasata jsou pigplat. Pigplat. Pork. A taky tady můžeme získat, že jsme třeba první, kdo to zkusili, nebo... Že prostě... Nevím. Třeba, já se vytáhnu takhle pár věcí. Tady se snad, když uděláme tohle. Nebo tohle máme krokodýla. V tom případě vezmeme další. Další. Dobrý. No tak, musí nám něco víc, co ještě nikdo nikdy neudělal. Nebo jako samozřejmě, že počítám, že to hnedka takhle rychle nepůjde, ale tyhle už toho máme docela hodně. Co když vezmu takhle? Máme slaninu! No, já to jsme vlastně zkoušeli. Máme Amazon, máme fireplace. A smoke ten. My ještě neměli, z toho vznikly cloud, no to už je zase. A co když vezmu smoke a steam, mám a taky. Man eating tree, ok. A když jsme dva takový, tak furt jí to, a když je dáme do Amazon boxu. A právě teď jsme našli do věc, která prostě nejde udělat. Víte co? No, teď to dáme třeba do rainforestu, ne. Zkusíme to dát takhle. A... OK. Co dáme fireplace Amazon? Kinde. Fire, fireplace. Warmat, heat. Heat, fire. Tak ty mě zajímají tyhle ty dvě věci. Láva. Spring. Dohromady hot spring. Dohromady gejzír. Dohromady vulkan. Moudré. A co když do moudré, že tak dáme... Máme gejzír, water. A už máme další novou věc. Ok, zkusíme dát tohle a tohle. Tak. Amazon a hot spring. Amazon. Andes, aha. A kondor. Eagle. Phoenix. Vidíte, jak se k tomu dostávám?
Griffin. No, co když máme, to jsme zkoušeli, že? Tak takhle. A má. Proč mi to ze všeho dělá hnedka to? Venus. Kometa. Meteor. Co když meteora, kometa, asteroid, meteorita, meteoroid, meteorita, asteroid, kometa, meteoroid, co když vezmu asteroid, meteort, meteorite, komet a vezmu si tady takhle. Meteor a meteor, Wonder Woman a Wonder Woman. Wonder Woman. Takže Wonder Woman s vodou je Aquaman. Wonder Woman s neviditelný ten. Neviditelná, no. Kámo, what the fuck? Jak jsme se to kurva dostali? Co je Aquaman a láva? Fish. Co je fish a fish? A shark. A co je shark a shark? A co je Aquaman a... A co je velryba a velryba nic? Co je velryba a megalodon? A co je megalodon? No tak, fajn. Dobrý, dejte mi se zpátky mýho megalodona. Bum, nic. Takže megalodon a invisible jet. Shark nádo. Shark nádo 2. Kámo. Shark nádo 3. Shark topus. Něco novýho? Kámo, proč to ze všeho dělá hnedka Amazon? Shark Flight Trap. Shark, to jsme už měli. Shark Nado, Shark Flight Trap. No, něco novýho, nebo Amazon. Batman. Batman a Batman, nic. Batman a Wonder Woman, Superman. Superman a Superman je Superman. Superman a Batman je Justice League. A Super Justice League. A Super Justice League a Super, no, a Superman. Super. A Batman? Superman, tak počkej, ale já chci tady toho. Ranky čičky. Super Xartopus Justice League. Super. Se dělím, že se nikoho nikdy napadlo. Třeba tyhle ty věci můžeme zkusit spojit. Tady s tím letím. Ne. Ne. Máme Green Lantern a Green Gidla. Dáme to s tomhle. Tak vezmu tyhle si dva. Green Justice League. Kamo.
Ale to bude kniha, zelená kniha o Green Justice League, ne? Green Lantern, super. Green Lantern Corps. No. Ale náš úkol, jako vodomkli jsme toho hrozně moc na první díl. Já nemám co k tomu říct, starší to dáme takhle zpátky na pik a budeme dělat jakože nic. Greenham. Takže dáme Greenham a Kindle. Green Egg and Ham. No. Přidáme k tomu Aquamana a máme doktora Seus. Fajn, tak jim přidáme Mandagoru. Máme Loraxe. Bomba. Jakože to, co tady všechno najdeme, jako mohli bychom někdy získat třeba vale pivo. A máme Dolorax a k tomu dáme Lorax, Dolorax a máme tady Greenham a na. Ty nechceš, tak svit. No prostě si vem tohle z toho. Pojď něco novýho dělej. Do Greenlander máme. A k tomu dáme Invisible Jet a tohle z toho. Wonder Woman. Invisible Jet, hej, dáme. Invisible Jet, Invisible Plane, Invisible Jet Plane. A dáme. Supermana, Supermana, Supermana. Boom, boom, boom. Greenham, Greenham. Lorax, Lorax. No tak. Jo. Super Green, kamo. Co když... Pardon. Počkej, co když máme Super Flower, nebo... Máme Purple Forest, Jungle, a stromy Amazon, Amazon a to je Wonder Woman, Super Woman, Kryptonite, jak jsme se do píči dostali, Dead a Dead je Grave, Grave, Commentary, je Creepy, Creepy, a ale jsou tady věci, které prostě neexistují u sobě. Ale ty se s nimi ale nemáš spolu. Do Creepy a Dr. Seuss je do Grinch. Do Grinch a Green Kryptomite. A to je Superman k tomu a smáš super. Dobrý, dáme si Green Kryptomite a Hot Spring. Kámo, prostě tady musí být něco, co dneska to má všechno hezčí. Co když Man Eating Tree a Green Kryptonite? Green Man Eating Tree. First Discovery. Tohle to je věc, pod který vždycky budeme mít napsáno First Christ. Že jsme to prostě zkusili jako první. A povedlo se tam, no.
když k tomu dáme další, tak už nám vzniknul Green Lantern. A pozor, jo? Máme 101 věcí a mezi Discovery máme tuhle stuka, jsme první na světě, komu se to povedlo. Takže asi jako docela úspěšná mise. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, odběr a zatím čau.